To je Daneček tady to. To je Kajman tohle. To je Daneček toto. To je Kajman tohle to. Jo, to znáš? Já znáš tady. Ne, e-mail. Co? Cože? Hej, webka. Hej, webka. Hej, to je webka tohle. Je ten tak přes webkameru se tady dělá. Ono. Salatí, jestli ti málo vidí, tak počkej, tak já to zaostřím. Už má webku, si koupil. Ej, zeptej se jí, jsem pěkný. Zeptej se jí, demente. No vidíš, jak se jí to líbí. Vidíš? Vidíš? Ještě, a napíše. Hej, ty, jak když já, vole, píšu sračky, děj se. A vidíš, a taky píšu větnamsky, vole. Tak ona umí přesně. Jo. Počkej, ukaž sváně.